Zdravím vás, přátelé. Omlouvám se za zdržení, ale díval jsem se tady na jedno video, ale to už všechno bylo. Nyní vás zdravím a vítám vás u třetí epizody mojí nové show, mojí internetové show na YouTube, Audience u krále. Koho pak tady dnes máme? Bude to jeden a jediný. Můj jeden z nejlepších přátel, nejlepších kolegů, které jsem ve VCV zažil. Tedy ne v ringu, ale při natáčení. Při natáčení rozhovorů, při natáčení potyček, hádek a hlavně koluje nám online. Dámy a pánové, člověk, kterého si moc a moc vážím, a na rovinu vám řeknu, že mi s ním chybí spolupráce. Dámy a pánové, pan Theon! Dámy a pánové, pan Theon! No nic, asi menší zdržení. Takže do třetice všeho dobrého. Nikdo jiný než pan Theon! No tak přátel... Prosím? KSK? Ahoj kamaráde. Víš proč ti volám? Volám ti, protože už nevydržím poslouchat ty keci tady v Čechách. To, co tady všichni říkají. Já vím, že ty seš můj kámoš a ode mě to vemeš. Tak poslouchej. Všichni si říkali, jo, skvělý promo, těšíme se na novou show, Audience u krále, to zní skvěle. A pak si vylez s tímhle. Vážně si vylez s tímhle. No a všichni tady říkají, on se snad ani jiného nezmůže. Tohle je všechno, co umí. A víš, co ještě říkají? Říkají, tenhle ten člověk se nazývá králem slova, když se to místy ani nedá poslouchat. Jo, přesně tohle to si tady v Čechách říkají, kámo. Tohle to si říkají, kamaráde. A já se tě ptám, pamatuješ, my dva jsme dokázali vodit za nos všechny fanoušky, všechny, co sledovali VCV Original Wrestling celou sezónu. Vymysleli jsme to dokonale a zahráli ještě dokonalejc. Ty jsi byl nejvíc kreativní člen VCV Original Wrestling. A tohle je všechno, co umíš. Tohle předvádíš. Nemám co dodat. Když ses odstěhoval na Moravu, hrozně jsem ti přál štěstí. Přeju ti ho dál. Ale měl bys se zamyslet nad tím, co děláš. Protože tudy cesta rozhodně nevede. A tak se měj, musím končit. Zase ti někdy zavolám, nebo zavolej ty, jak chceš. Ahoj.